Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Harinama, Harinama, Harinama eva kevalam. Kalo nasteva, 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 nasteva katiranyata. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Otherwise sit on the stage. The Hare Krishna Maha Mantra is penetrating through the walls of our false ego. Hare Krishna Maha Mantra proniká skrze stěny našeho falešného ega. The Hare Krishna Maha Mantra is touching all conscious living beings. Hare Krishna Maha Mantra se dotýká všech živých bytostí. The Hare Krishna Maha Mantra is unknowingly purifying so many living beings. Hare Krishna Maha Mantra očišťuje tolik živých bytostí, by si toho byli vědomi. Who can understand? Kdo to dokáže pochopit? Who can understand the destiny of people? Kdo dokáže pochopit osud lidí? Who can understand what will be the future of Mr. McDonald's? Kdo dokáže určit, jaká bude budoucnost pana McDonalda? Who can understand what will be the future of the man who invented Rama margarine? Kdo dokáže určit, jaký bude osud toho, kdo vymyslel ten margarín Rama? I'm not even sure if that margarine is vegetarian. Já se ani nejsem jistý, jestli je ten margarín vegetariánský. In fact, as far as I'm concerned, it's rubbish. V skutečnosti to se mě týká, tak je to hnus. But the name is good. Ale to jméno je dobré. And that makes all the difference. A to je to, co činí ten rozdíl. When the name of the Lord is there. Slyšet jméno Pána. I went to New Zealand and I came to this town which was called Rama. Jel jsem na Nový Zéland a tam bylo město, které se jmenovalo Rama. Imagine you take birth in Rama. Tady se narodíte ve městě Rama. Where are you from? Rama. Jsi Rama. Where do you live? Rama. Kde žiješ? Rama. In this way, again and again, chanting the holy name. Znovu a znovu zpíváte svaté jméno. Sanatana Goswami gives an example. Sanatana Goswami dává příklad. And he says, even if the holy name is broken up, it still counts. A říká, dokonce i když je svaté jméno rozbité, rozdělené, tak stejně se to počítá. And he gives two Sanskrit words, and he says, the words halam riktam. A dává dva sanskritka termíny jako halam riktam. It says there ha and ri are separated. Ha a ri jsou oddělené, but still it counts as Hari. Stejně se to počítá jako Hari. This morning, someone was chanting Hare Krishna. Dneska ráno někdo zpíval Hare Krishna. Hare Krishna. Even that counts. I to se počítá. It is said in the Chaitanya Charitamrita, even when not properly announced, still the benefit is there. Je řečeno, že dokonce, i když to správně nevyslovíme, tak to je ten prospěch. And they are joking. It said, even chanted jokingly. Říkají dokonce, i když děláme jenom čertu. Still the benefit is there. Přesto tady z toho je ten prospěch. This chanting of the Hare Krishna Maha Mantra is all we have. To zpívání Hare Krishna Maha Mantra je jediné, co máme. It is our greatest treasure. Je to náš největší poklad.
It is the one thing that has changed our life. Je to ta věc, která změnila náš život. And that will change our life so much more. A náš život ještě o mnoho více změní. So this chanting of the Hare Krishna mantra is the most important thing in our life. Takže toto zpívání Hare Krishna mantry je to nejdůležitější v našem životě. The mercy of Krishna comes into our life in so many ways. Milost Krishna do našich životů přichází mnoha různými způsoby. The mercy of Krishna is everywhere in the universe. Milost Krishna je všude ve vesmíru. Somehow or other, his name is present. Tak či onak je tu přítomno jeho jméno. Even in hidden form. Dokonce i ve skryté podobě. In the name of margarine and so many other things. Jméno nějakého margarínu a mnoha dalších věcí. Then Krishna's mercy comes in many ways. A tak Krishnova milost přichází různými způsoby. This morning we were remembering how the Ganga comes into the universe. Ráno jsme pomínali na to, jak do tohoto vesmíru přichází Ganga. When Vamanadev cracks the shell of the universe, když Vamanadev rozbije spořádku tohoto vesmíru, then what happens is a drop of the causal ocean comes into the universe. Pak to se stane, že kapka oceánu příčin dojde do tohoto vesmíru. And that drop of the causal ocean is coming down and it's the Ganges. A tato kapka oceánu příčin přichází dolů a je to Ganga. The demigods, they see what is going on. Polobozi vidí, co se děje. They see, look, the mercy from the lotus feet of the Lord is coming down into the universe. Lidi, podívejte se, milost za to svých nohou Pána přichází dolů do vesmíru. It will flood the entire universe. Zaplaví celý vesmír. Then they think, let us be part of that mercy. A pak přemýšlejí, tak pojďme se taky stát součástí této milosti. And they catch it in pots. A chytí do hrnců. And in these pots they carry the Ganga water on their head. A vodu z Gangy v těchto nádobách nosí na svých hlavách. And bring it down into the universe. A snášejí dolů do vesmíru. In this way they share in the benefit of distributing the mercy. A tak to mají taky oni sami prospěch z toho rozdávání milosti. Then Ganga comes on the middle planetary systems. Potom Ganga přichází na střední planetární systémy. And still many people take advantage of Ganga Jal. A mnoho lidí má prospěch z této vody Gangy. The Kumbh Mela is still the biggest religious gathering in the world. The biggest gathering at all. Je stále největším, jak náboženským, tak vůbec největším shromažděním lidí na celém světě. Nowhere so many people come together. Nikde se nesejde tolik lidí. All to bathe in the Ganga. Jenom proto, aby se vykoupali v Ganze. Because it is liquid mercy. Protože je to tekutá milost. Whoever takes his bath in the Ganga is so much purified. Kdykoliv se vykoupil v Ganze, tak je tolik očištěn. Because this water has washed the lotus feet of the Lord. Protože tato voda omyla lotosové nohy Pána. Millions and millions of people are entering into the water. Miliony a miliony lidí vstupují do jejich vod. And the Ganga goes further. It goes even to the lower regions in the universe. A Ganga jde dále, dokonce i na nižší místa ve vesmíru. But in these lower regions, nobody knows what it is. A v těchto nižších oblastech nikdo neví, co to je. They don't know that it's the Ganga. Mě to nevědí, že to je Ganga. It's water. Je to voda. Yeah. Some river. Nějaká řeka. But meanwhile, they get purified by that water. Ale přesto oni jsou tou vodou očišťováni. Ajnanatva. Unknowingly or knowingly, one gets touched. Když vědomě či nevědomě člověk je tím The mercy is everywhere around us. je všude kolem nás. When Dhruva Maharaj was going to the forest because he wanted a kingdom greater than his father and grandfather. Když Dhruva Maharaj odešel do lesa, protože chtěl království větší, než měl jeho otec a děd. He was very determined. Byl velice odhodlaný. And he wanted to meet the Supreme Lord. Chtěl se setkat s nejvyšším Pánem. To ask him for this benediction. Aby ho požádal o toto požehnání. So he sat down, meditating as good as he could. Se posadil a meditoval, jak jen mohl. Then Narada came. Tak
přišel Nárada. And Narada instructed him. Nárada mu dal pokyny. And Narada said, chant a mantra. A řekl mu, zpívej mantru. Because when you chant a mantra, then you make the connection with the Supreme Lord. Protože když zpíváš mantru, tak se napojíš na nejvyššího pána. And he told Dhruva to chant this mantra, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. A řekl Dhruvovi, aby zpíval tuto mantru, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. And Dhruva was chanting that mantra again and again. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. A Dhruva zpíval stále znovu a znovu dokola tuto mantru, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Then Narada told Dhruva, but that is not enough. You have to also control the senses and the mind. Narada říkal, ale to nestačí, taky musíš ovládat své smysly a mysl. And he taught him a process of yoga by which he could control the senses of the mind. A naučil ho proces jogy, který mohl ovládat své smysly a mysl. And then Narada said, but that is not enough. A pak Narada říkal, ale to taky nestačí. You may chant the mantra and you may control the senses and the mind, but that's not enough. Můžeš zpívat mantru a můžeš ovládat své smysly a svou mysl, ale to nestačí. And he said to Dhruva, you must also make a form from the Lord. A Narada říká, musíš taky vytvořit podobu pána. And it's easy. You just take some clay, some earth from the forest. A říkal, je to jednoduché, jenom vezmeš nějakou hlínu z lesa. And you just make a form of the Lord out of that. Vytvoříš z toho podobu pána. And you worship that A form. budeš tu podobu uctívat. And then everything will be perfect. A pak bude vše dokonalé. In this way, Dhruva was given 3 instructions. Takže takhle Dhruva dostal 3 pokyny. To chant the holy name, Zpívat svaté jméno, to control the mind and senses, ovládat mysl a smysly and to just make a form of the Lord and worship that form. a vytvořit podobu pána, uctívat ji. And it's how easy. Tak jednoduché. Everywhere you can find a little earth, Kde můžete najít trochu hlíny, or maybe in the middle of Prague it's a little difficult. možná to Prahy je trochu složitější, But, somehow or other you can make some form of the Lord. ale tak či onak můžete vytvořit nějakou podobu pána. Or if that is too difficult, you can download a form of the Lord. Můžete si stáhnout nějakou podobu pána. Even on your phone. Dokonce i náš telefon. It's just that easy. Je to tak jednoduché. Just Google Krishna. Jenom googlujte Krishna. Images. Obrázky. Click. Klik. So many. Tolik. Save. Ulož. Like that. Oh, save all the pictures of Krishna. Ulož všechny obrázky Krishny. And just see the mercy. The mercy is so easily available. Jen se podívej, jak je ta milost snadno k mání. Did you know that in one tulsi leaf there are the same benefit as in all the holy places in the universe? Viděl jsi, jak jednou lístku tulasi je tolik prospěchů, jako je na všech posvátných místech celé vesmíru. Every morning in the temple we do parikrama, we go around tulsi. Každý ráno v chrámu obcházíme tulasi, děláme parikramu. And it means we go around all the holy places of the To universe. znamená, že obcházíme všechna poutní místa v celém vesmíru. Each time we walk around. Pokaždé, když jdete okolo. I went 3 times around the universe this morning. How much mercy is there? Kolik tady je milosti? How much mercy is Krishna giving to all the devotees? Kolik milosti Krishna dává všem odaným? So this is on my mind today. To je to, co mám dnes na mysli. I'm thinking about Krishna just being so available to all of us. Přemýšlím o tom, jak Krishna je velice snadno dostupný nám všem. But the most in his name. Ale nejvíce v jeho jméně. Because in the name he is fully present. Protože ve svém jméně je plně přítomen. Immediately. Okamžitě. So easy. To tak jednoduché. But our false ego is getting a little bit in the way. Ale naše falešné ego trochu stojí v cestě.
it creates a wall between us and Krishna. Vytváří zeď mezi námi a Krishnou. Some very big and heavy wall. Velice velikou a těžkou stěnu. Something like the famous wall in Berlin. Něco jako slavná berlínská zeď. Very big wall. Také velice velká zeď. The false ego is something like that. Takže falešné ego je něco takového. It's hard to get to the other side. Je těžké dostat se na druhou stranu. It's blocking us from seeing Krishna. A to nám překáží v tom, abychom viděli Krishnu. It's blocking us from appreciating His mercy. Překáží nám to v tom, abychom oceňovali jeho milost. One time, I was on a boat with, we had two boats sailing on the sea, one with Sachinandan Swami and one with me. Jednou jsem byl na lodi, měli jsme dvě lodě a pluli jsme po moři, na jedné lodi byl Sachinandan Swami, na druhé jsem byl já. And we were sailing from Germany to Denmark. Pluli jsme z Německa do Dánska. Actually, we started from a Dutch island. Ve skutečnosti začátek cesty byl na jednom holandském ostrově. And we had to go 32 hours all the way to the Northeast Sea Canal. A museli jsme 32 hodin plout na severovýchodní kanál. Yeah, it connects the North Sea and the East Sea. This canal goes through North Germany. Severní Německo. Severní. And then, so there was not much wind, and we had to go on the engine. Nebylo moc větru, jsme museli použít motor. So then, because it was a little boring, we thought, okay, we'll have the whole way we'll have kirtan. To bylo trošku otravé, tak jsme si říkali, tak budeme celou dobu dělat kirtan. So we had 32 hours of kirtan. Bylo 32 hodin kirtanu. So it was getting quite good. To začalo být docela dobrý. And I did the last 4 hours. Já jsem dělal poslední 4 hodiny. And it was really, and then we went into the sluice gate. Pak jsme vyjeli do... You know what a sluice gate is? Jo, do Suezského. A sluice gate, hey, listen, a sluice, when the water is high on one side, low on the other side, you go into a sluice gate. Okay. So we went into one of those, and it was a German one, and there were no people. It was completely automated. So we were in there, and the kirtan was rocking and bouncing off the walls. And it was just getting more and more fired up. You know how I can get sometimes. So I was going completely wild. And then suddenly, out of a loudspeaker, a voice came out of the wall. And the voice said, "Do you have any other tune?" Yeah, the materialists. A materialist is attracted to melody, to the beat, to the bass. New York City. So some like the bass, or some they like the violins. Dreaming, floating in the clouds. In this way, relishing the music. Plunk, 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 plunk. Hare Krishna. Oh, such beautiful
krásná hudba. The music is beautiful. Ta hudba je pěkná. Sometimes not so beautiful. Ne až tak moc pěkná. But the name is much more beautiful. Ale to jméno je mnohem krásnější. Because the name is Krishna. Protože jméno je Krishna. And he's the source of all beauty. A on je zdrojem veškeré krásy. Prabhupada would also see like that. Prabhupada taky tak viděl. In the early days in Matchless Gift storefront in New York, one day Prabhupada took all the devotees to the country ashram of Dr. Misra. V těch počátečních dnech, když ještě byl Matchless obchůdek v New Yorku, tak Prabhupada vzal všechny své žáky tam na venkov, kde byl Dr. Misra svůj ashram. And some of these New York City boys, they spent one night in nature for the first time in their life. Někteří z těchto newyorských hoků strávili poprvé ve svém životě noc někde na venkově, v přírodě. So Hayagriva was sleeping outside. Hayagriva spal venku. And all night he couldn't sleep, he was just looking at the stars. Celou noc on nemohl spát, on se jenom díval na ty hvězdičky. Of course, you know, maybe still some leftover from the LSD. Možná to bylo ještě nějaký zbytky z LSD. And they used to take a lot. To oni hodně brali. But whatever it was, he appreciated the stars. Ale on opravdu oceňoval ty hvězdy. And in the morning there was the sunrise. Pak ráno východ slunce. And he said, like a painter from his palette painting red streaks in the sky. On řekl, to je jako kdyby nějaký malíř ze své palety namaloval na oblohu červené proužky. Oh, and he said to Prabhupada, it was so beautiful. On řekl Prabhupada, to bylo tak krásné. And Prabhupada said, we're not so interested in the beauty of the painting, we're more interested in the painter. Prabhupada říkal, nás tolik nezajímá krása toho obrazu, nás spíš zajímá ten malíř. That is a devotee. A to je odaný. The materialist is looking at the painting. Materialista se dívá na ten obraz. And the devotee is looking at the painter. Odaný se dívá na toho malíře. The materialist is looking at the material energy. Oh, how nice. Oh, the birds are singing so nice. Materialista se dívá, to je tak krásné, ty ptáci tak hezky zpívají. And such beautiful colors. Takové krásné barvy. Look at those flowers. Dívejte na ty květiny. Look at those Na ty trees. stromy. Ah, smell that fresh air. Na ta vůně ve vzduchu. The beauty of nature. Look at nature, how beautiful. Krása přírody, podívejte, jak je krásná. And the devotee thinks, how beautiful is Krishna that he made nature so beautiful. Odaný přemýšlí, jak Krishna je krásný, že vytvořil tu přírodu takovou krásnou. Everywhere the devotee sees Krishna. Odaný vidí všude Krishnu. That is the result of chanting Hare Krishna. A to je důsledek zpívání Hare Krishna. If we chant Hare Krishna, then soon we will see behind everything Krishna. Pokud zpíváme Hare Krishna, tak brzy budeme za vším vidět Krishnu. Children, they like balloons. Děti mají rádi balóny. Balloon, balloon, balloon. Míč. But what is a balloon? Ale co to je ten míč? Finished balloon. Balónek a je po něm. Sorry, children. Promiň, dítě. And adults also have their toys. Dospělí mají také své hračky. Oh, I have a new Skoda. A mám novou škodovku. I'm so happy now. Teď jsem tak šťastný. Wait a while and your new Skoda will be an old Skoda. Tak chvilku počkej, tvoje nová škodovka bude stará škodovka. It goes very quick with Skodas. So, what can we say? So, but the devotee sees Krishna behind everything. Ale odaný vidí za vším Krishnu. And Krishna, he never changes. A Krishna se nikdy nemění. Krishna doesn't turn old and ugly. Krishna nezestárne a nezošklí. You know, when you're about 15, then some are very beautiful and some are not so beautiful. Když je tak 15, tak někteří jsou moc hezcí a někteří nejsou tak hezcí. When you're about 25, some are beautiful and more
are not so beautiful. Když mám 25, tak někteří jsou pěkní a někteří jsou oškliví. When you're about 35, some are beautiful, but even more are not beautiful. Tak někteří jsou hezký, ale většina jich nejsou hezký. When you are 45, a few are still beautiful. Tak někteří ještě jsou hezký. But most are not so beautiful anymore. Tak většina už je vůbec není hezký. When you're about 55, 55. one or two may still be beautiful. Jeden, dva možná ještě můžu být hezký. But most are not so beautiful anymore. Většina už není tak pěkná. When you're about 65, it's rare that somebody is still beautiful. Když mám 65, tak to je fakt vzácný, že by někdo byl ještě hezký. At 75, it's a miracle. Na 70 to už je zázrak. Or a facelift. Nebo Otherwise, it's not possible. jinak to není možné. So, like that, over time, nobody is beautiful anymore. Takže časem už nikdo není pěkný. I have that drawing. Have you seen the drawing? If you look at it in one way, it's a beautiful girl, and if you look at it in another way, it's an ugly old lady. I'm sorry to say. Je to takový ten obrázek, když se na něj díváte z jedné strany, tak je to taková pěkná mladá dívka, když otočí, tak je to taková ušklivá stará živá. You seen that drawing? Vidíte ten obrázek? Very famous. Tak to je slavný obrázek. Yeah, so that shows reality. Takže to ukazuje tu skutečnost. But Krishna is not like that. Ale Krishna takový není. Krishna, it's not that here's Krishna when he was young, To je jako, že tady je Krishna, když byl mladý, and here's Krishna when he was older, with a big belly and sort of. Krishna's gone bald. to Krishna, když se stále s velkým pupkem a Krishna. Nothing like that. Nic takového. Krishna's Novi Yovanam, Krishna je Nava Yovana. always young. Neustále mladý. Novi Yovanam. Not now. Ne teď. No. No. He's always fresh, Neustále čerstvý, svěží. always young. Neustále mladý. That is Krishna. To je Krishna. So Krishna, the Supreme Personality of Godhead, is ultimately where we can stay. Takže Krishna, nejvyšší osobnost božství, tak to je v konečném smyslu, kde můžeme zůstat. When we are with Krishna, it is good and it's only getting better. Když jsme s Krishnou, tak je to dobré a ještě se to zlepšuje. Everything else is good for a while, Všechno ostatní je dobré na chvíli and then the party is over. a pak už je to oslavě. What to do? Co se dá dělat? That's the way it is. Tak to je. But with Krishna, it never ends. Ale s Krishnou to nikdy nekončí. So, therefore, by chanting Hare Krishna, surely our relationship with Krishna will grow and grow and grow. Proto zpívání Hare Krishna, náš vztah s Krishnou jenom poroste a poroste. So somehow or other, we must always chant Hare Krishna. Takže tak či onak musíme neustále zpívat Hare Krishna. And then there's so much other mercy. A potom je tu mnoho další milosti. Prasadam, books, deities, devotees, so much mercy. Prasádám, knížky, božstva, odaní, tolik milostí. Devotees, they know the secret of how to serve Krishna. Odaní znají tajemství, jak sloužit Krishnovi. Just like Narada told Dhruva. Jako Narada řekl Dhruvovi. On his own, Dhruva didn't know what to do. Sám od sebe Dhruva nevěděl, co má dělat. But Narada made everything into magic. Ale Narada začal udělat kouzlo. Even ordinary earth became a deity. Dokonce obyčejná hlína se stane božstvem. Devotees can do such things. Odaní mohou takové věci udělat. Therefore, wherever there is Krishna, wherever there are Krishna's devotees, Proto kdekoliv je Krishna, kdekoliv jsou Krishnovi odaní, that is where we should be. to je, kde my bychom měli být. And if we live like that,
pokud takto žijeme, then even at 65, tak dokonce i v 65, then even at 75, a 75, then even at 85, dokonce i 85, even at 95, 95, we will be beautiful. budeme krásní. Because when someone is smiling, Protože když se někdo usmívá, then anybody is beautiful. tak potom každý je krásný. And the more we are with Krishna, the more we start smiling. A čím víc jsme s Krišnou, tím víc začneme smát. Look at Prabhupada. Sometimes he was beaming, Víte se na Prabhupádu někdy úplně zářil. just looking so happy, Vypadal tak šťastný, so happy. tak šťastný. Just never seen anybody happy like that. Nikdy jsem neviděl nikoho tak šťastného. Most beautiful, Nejkrásnější. resident of the spiritual world. Obyvatel duchovního světa. Most beautiful, a happy person. Nejkrásnější. Šťastná osoba. Not some sour, miserable person with lots of makeup, Nějaká kyselá, bohá osoba s hodně make-upem. trying to look nice. Která se snaží vypadat hezky. No, a happy person. Ne, šťastná osoba. Someone who is pure. Někdo, kdo je čistý. That is beautiful. To je krásné. Someone whose heart is free from fault. Někdo, čí srdce je oproštěno od chyb. That is real beauty. To je skutečná krása. When you look into the eyes of such a person, Když se podíváte do očí takové osoby, then you know, yes, this is beauty. potom víte, ano, toto je krása. The beauty of pure love for Krishna. Krása čisté lásky ke Krišnovi. Instead of love for money, Místo lásky k penězům, love for power, lásky k moci, love for myself. lásky ke mně. Temporary love for the body. Lásce k tělu. Oh, how I love your body. Ach, jak miluji tvé tělo. That's not so nice. Tak to není tak pěkné. What about me? No, I don't love you. A co já? No tak ne, tebe já nemiluju. I only love your Já body. miluju jenom tvé tělo. But what about me? No, Ale a co já? Ne, not a bit. ani trošku. Just your body. Jenom tvé tělo. That's not very nice. Tak to není moc pěkné. So how nice is the mercy of Krishna? Takže jak pěkná je milost Krišny. That makes us into lovers of Krishna. Která z nás učiní milovníky Krišny. And this is really what will happen if we go on with chanting Hare Krishna. A to je skutečně to, co se stane, pokud budeme pokračovat ve zpívání Hare Krishna. So let's do it again and again. Takže pojďme to dělat znovu a znovu. But not today. Ale ne dneska. No more kirtan. Dneska už ne kirtan. Quiet, peaceful japa maybe. Nějaká tichá, klidná japa možná. Or chanting in the mind. Nebo zpívání v mysli. So any questions? Nějaké otázky, Any comments? komentáře. Maya poor Chandra Dayata. Hare Krishna. I was just wondering, that actually when you speak about this bodily conception of life, that English is really beautiful because when you want to address someone, you say some body, any body. So you actually are relating to the body, not to true self. Jenom že jsem Maharážovi říkal, že v angličtině, když chceme říct někdo, tak je to ve skutečnosti jako some body nebo anybody, jako kdybychom se vztahovali k jeho tělu, protože sám znamená jako nějaké a body znamená tělo. Dá, ale často se používá some body a anybody. Somebody.
soul. Anyway, I heard in Africa that they say that white men have no soul. The original population of America, they say the same. Oh, there you go. America. Also, You translate. Taky bych se říkají původní obyvatelé jako Ameriky. You translated everything. Yeah. But when you read the Bhagavad Gita, then we know that nobody has a soul. Ale pak, když čteme Bhagavad Gita, tak zjišťujeme, že nikdo nemá duši. We are soul, My jsme duše, eternal spiritual beings, věčná duchovní bytost. and we have a temporary body. A máme pomíjivé tělo. Yeah. So that we know as devotees. Takže to my jako odaní víme. Any other question? Jaká další otázka? I could sleep here and wake up tomorrow morning. Buďte zítra ráno. Nobody. No souls. There's a soul. Tady jedna duše má otázka. It's a good soul. Dobrá duše. Maharaj, you were talking about false ego. Yeah. Maharaj Yeah, mluvil o about 9 years, sure. falešném egu. So, sometimes we can access the beauty of the Holy Name, sometimes we can't because of the false ego. Někdy můžeme přistoupit ke kráse. So, Někdy můžeme přistoupit ke kráse Fatah jména a někdy ne skrze naše ego. so what are the things that we do that adds to that wall of the false ego? Takže co z toho, co děláme, předává na tu stěnu toho falešného ega, na tu zeď. The foundation of the false ego, of the wall of false ego, is me and mine, I and my. Základem falešného ega, tedy stěny falešného ega je já a moje. And then we start collecting glories. Pak začneme shromažďovat nějakou slávu. My glories. Moje sláva. I have a garland, Já mám girlandu, saffron cloth. šafránové rucho. Everything's saffron. Všechno je šafránové. Yeah. Expensive glasses. Drahé brýle. And yeah. And I have more fillings in my teeth than you have. Mám víc plot, než máš ty. So I have many reasons to be proud. Takže mnoho důvodů, proč být pyšný. So the wall of false ego is cemented by pride. Takže ta stěna falešného ega, tím cementem je pýcha. I and mine, and when we take pride in I and mine, that wall becomes higher and thicker and stronger. Takže já a moje, takže když tohle tam přidáváme, tak ta zeď roste, je tlustší a vyšší. So by cultivating humility, we diminish that wall of false ego. A rozvíjením pokory my snižujeme tuto zeď falešného ega. And then we can gradually come to the point of taking shelter of Krishna. Pak můžeme postupně přijít do stádia, kdy přijeme útočiště u Krishny. And then we just start really chanting from the heart. Pak začneme opravdu zpívat z celého srdce. And we just start dancing in ecstasy. Začneme tancovat v extázi. And we knock a hole in the wall of false ego. A prokopneme díru do té zdi falešného ega. And you can look through and catch a glimpse of Krishna. Můžete se podívat skrz a tam uvidíte Krishnu. And little by little we knock more and more holes. Že postupně my vykopneme víc a víc těch děr.
And víc a víc we are getting more and more glimpses of Krishna. A víc máme pohledu na Krishnu. Like that. Until one day, there's hardly anything left of the wall. And then Krishna is kind enough to manifest himself personally. Potom Krishna je tak milostivý, že se sám zjevuje osobně. And Krishna then, he will come up to that wall and he'll kick it over. A potom Krishna přijde k té zdi a celou ji skopne. He'll personally smash it to pieces. A osobně ji úplně rozdrtí na kousky. That's how nice Krishna is. Takhle hodný je Krishna. So, just keep on chanting and jumping like a madman. Takže pokračuje ve zpívání a ve skákání jako blázen. Já bych prosím vás zeptal, ale není to nic novýho, já jsem možná už slyšel kolikrát tady takovou odpověď, ale já jsem nedlouho nebyl, teď by se děl to ještě jednou a pro jistotu. So I'll ask like once more, maybe I heard it once, but I don't want to like be sure, so I'm going to ask again. I wasn't here for quite a long time. Já se zeptat, prosím vás, co myslíte, že je příčinou toho, když člověk prostě jakoby já pořád nemůžu obstát na tom poletí materiální existence. Možná, že pořád dělám tu samou chybu. Něco špatně, pořád to jsem dělám špatně, ale já to prostě jinak nemůžu. So what do you think that is the cause? Because like I'm trying, but I just cannot be successful in this field of material energy, so maybe I'm doing some mistake again and again. I don't know which one. So what do you think is the reason? Because the material energy is a net. Protože hmotná energie je síť. The net of a fisherman. Síť rybáře. Or actually a lady. Ve skutečnosti rybářky. She is fishing. Ona loví ryby. And she's catching you in that net. A ona tě do té sítí chytá. Again and again. And you're struggling. Ty zápasy byly. And it's a nightmare. Je to nešetné. Souhlasím, OK, ale not okay. To přece člověk jakoby neučí ani sám, pokud je to tak, dejme tomu je nebo není, to je jedno, to ví každý, jo, ale jestli je nebo ne, ale proč teda, jakoby, jo, ne, ale jakoby... Já ne. Sounds like he's from Jestliže je Belgium. to tak jakoby, že jo, potom je otázka totiž, co se děje, to je jasný zhruba, ale co může předem jakoby už zaručit ten děj. No. Ta situace, jaká je, taková, jaká je, ta situace, co může předem jakoby, co může zaručit. Rozumím. Jestli je taková. Well, the situation is... Jestliže je taková. Yes. Co může jako předem slíbit, zaručit? You need protection. Třeba ještě ochranu. No, to vím, a jako? Já know, but which one? No. Krishna. Okay. Ale já ho potřebuji, já to potřebuji. Okay, I need him. Ale jak to mám teda jako, jakým způsobem? Krishna is powerful. Krishna je mocný. And he will drive away the material influence. Ten hmotný už úplně odstraní. Then Maya cannot touch you. Potom tě Maya nemůže dotknout. Dobře, ale co bude Krishna chtít ode mě? But what Krishna will want from me? Just trošku. Little service. Jenom maličkou službičku. Maličku. Okay, I have agreed with Krishna. Mě to stačí, It's enough for me, it's enough for me. Já vám děkuji, mě to úplně stačí, že jo, ale prostě, že jo, rok za rokem, že jo, year after year. to zkouším znovu. Try it again and again. Yeah. Ale mě je to jedno. Mě to I don't care.
But he doesn't care. I don't know about love. I don't know. To takhle stačí. But he's okay with this. Jak to je, ale tohle to jsem potřeboval Situation slyšet. is enough, but he needed to hear this. Good. Okay. Krishna will protect you. Krishna tě ochrání. And only malinčku služby. Jenom maličkou službu. Dobře, já... No, dobré. Dobré, malinčku službu. Já si myslím na ty, a já si myslím na to, že by to... Já ne. Krishna. Já ne, Krishna. Krishna. Že by to nemělo být tak laciný, ale jestli je to tak, Well, I to ještě lepší. think it shouldn't be so cheap, but if it's true, then it's much better. Just je to ještě lepší. chant the Hare Krishna mantra. Zpívej Hare Krishna Mama. Chant. Zpívej. Dobře, ale tak to neručím se stane. Ale. Zpívat Hare Krishna. Chantovat, zpívat Hare Krishna. This is nice. Allez. In Belgium they also say allez all the time. Belgie taky pořád říkají ale. Allez, allez. You know, allez means we're going. It's from French. Let's go. That's good. Yeah. What's it here? But. Okay. There's a lot of buts. Bylo tam hodně těch ale. No, but the mercy of Krishna is there. Ale je tu milost Krishny. And he got the mercy of Krishna Ale tu milost dostal. many times. Mnohokrát. And that's why he's here. A to je proto, proč je tady. He'll get it again. He will get it again. A on to dostane znova. Because he developed a taste for it. Protože vyvinul nějakou chuť. He'll come back. A on se vrátí. You don't identify with the body. Jak se nestotožňovat s tělem. By sacrificing in service. Že budeme obětovat, že budeme sloužit. You know, in service we have to sometimes put the body aside. Během služby někdy musíme trochu uložit tělo do pozadí. And that's the idea, you know, like in service we do what is important for Krishna and not what we want. A o tom to je. Během služby musíme dělat to, co je důležité pro Krishnu, je to, co my chceme. And in that way we become free from this bodily identification. A tak se potom oprostíme od toho stotožňování s tělem. Only through service. Oh. Jenom skrze službu. It's hard, cold. Anyway, gives it. Okay, I am sort of getting ready to end the program now. Já už jsem připraven ukončit tento program. I'm hungry. Myslím, že mám hlad. I'm tired. Jsem unavený. So I think I'll see you again. Takže myslím, že se uvidíme znovu. I'm supposed to come on Saturday to Harinam Mandir, V sobotu budu v Harinam Mandiru. so you can come there. Tam můžete přijít. And Vijaya Chaspati wants me to come on Friday on Harinam. Video, že tady chci, aby jsem přijel v pátek na Harinam. Maybe I'll do it Tak možná to udělám, if the weather is good. pokud bude hezky.
So thank you very much. Srila Prabhupada ki jai. S těmi